Hezké odpoledne tady v Jeseníku, konkrétně u řeky Bělá, která je na třetím stupni povodňové aktivity, tak v části konkrétně ve třech ulicích, tedy v ulici Mlýnské, kde právě teď stojíme, v ulici Sluné a v ulici Nábřežní, vyhlásilo město evakuaci. Před malou chvíli tu má projížděla městská policie, která opakovaně vyzývá obyvatele, aby se evakuovali. K tomu samozřejmě se vyjadřovali ráno i hasiči, kteří zmiňovali, že pokud tato informace obyvatelům přijde, tak by ji opravdu měli vyslyšet, protože to znamená, že už je to ten krajní případ ohrožení a je opravdu nutné se evakuovat a že poté už může být velmi komplikované se například k těmto obyvatelům dostat. Já jsem mluvil se starostkou Jeseníku, Zdeňkou Blišťanovou, ta říkala, že ta evakuace bude probíhat tak, že bude přistaven hasičský autobus, do kterého lidé budou moci nastoupit a budou odvezeni primárně do areálu zdejší střední průmyslové školy, která má kapacitu ubytovat zhruba 100 lidí. S tím, že ovšem ty kapacity jsou podstatně větší, jsou tady další střední školy, které jsou připraveny evakuovat. Zároveň už včera město potvrdilo, že je domluveno se zdejšími lázněmi, že by mohlo evakuované ubytovat. Zpátky k tomuto konkrétnímu místu, my jsme tady zhruba 20 minut a už za tu dobu řeka podstatně více zasahuje do té samotné ulice. Před malou chvíli tady byli také energetici, kteří tady odpojovali elektřinu tak, aby nebyly napáchané další škody. Co se týká toho, co by evakuovaní měli mít sebou, jde samozřejmě o suché oblečení, o jídlo na nejbližších 24 hodin, stejně tak o pití. Důležité jsou také léky pro ty, kteří léky potřebují. Zároveň by ovšem neměli zapomínat ani například na hračky pro své děti, tak aby tu evakuaci zvládli v co nejmenším stresu.